Video. Potřebuji oheň, hele. Tak si to připalo. Hodí do toho cigáru a odběr. Tak já. Tak jdem na to, dělej. Denně oheň. Vydrž. Tady je detonátor, tady je roznětka. Trubka. Tady je oheň. To je základna, tady je oheň. To je důležitý. A to bude ten super mega dělobuch? Tak počkej, tak já ti budu připalovat. Ne, ty mě podrž, Cígo. Můžeš se potáhat, jak chceš. Hele, tak systém je ten, že nejdřív zapálím tohle, což je svíce, která srší takovým plamínkem. Počkej, To co je tam vevnitř? hodím, to Tam napálí toho je ty- docela A dost. to napálí ty... Komentář Ty vole, režiséra. tam je- Ještě tam má je- všechny Poslouchej, tam je zapalovač. Derzo Girante mega super, Petr, ne, střik, no, tam to je. Tam ty vole, dobře. A jako základ je spousta těch malých korzárů, že? Takže tohle beru. Ono to nahoří, ten zapalovač a to blázen. všechno. Počku to musím uzemnit, vole. A pak tam hodím ten detonátor, že? Abych tohle potřeboval trošku zkrátit, abych to mělo stejnou tu dobu hoření. Nemáte někdo nůžky? Ukaž to na kameru. No, super, Tam ne? dáváš, Super, ty vole, ty vole, dobře. super. Co když to teďka hodím to redko? To bys možná urychlil plán. Kuba má jako vždy nejlepší nápad. Počkej, já myslím, že tam napřed hodíš tu osu. No jasně, že jo. Ale já musím vychytat to, aby ona začala hořet stejně rychle, jako tohle dohoří, aby tam nebyla moc velká prodleva, rozumíš? Takže ty mě to podržíš. Tady mě to cígo. Jeden si myslí, vole, že mu to podržím, vole. Ukaž. Ale já to zapálím. Tak. A až to bude tady. Ne, vole, ty to zapálíš rovnou. Ne, já to zapálím tady. Počkej, Drž to, já mám tady ještě chlast. hele. Drž to takhle, drž to tady. A až to bude tady, tak já zapálím stejně od A máš tohohle. zapalovač, vole? Mám, ano. A nebudeš to pálit od toho mýho, vole, Ne, protože to... já to začnu pálit tady od toho, až to bude tady, tak se nelekni. No ale musíš to zapalit od svýho zapalovače, vole. No jasný, jo, tak dělej. poslouchej. Dobrý. Já zapálím tohle, až to bude tady, tak zapálím i tohle. Dobře. Ty mě nesmí do očí, Ale ne, počkej, já zapal to rovnou, ty vole. A hodíš tam napřed tohle, jako. No jasně. No, vole. Ale Ne, ale tady to pál, vole, protože než ti to chytne. no tak už to bude tady. Ty mě neposloucháš, hele. Já! To posteru, vole. Kubo, hele, poslouchej, pojď Hele. sem. Nech si to vysvětlit. Nebo to můžeme dělat obráceně. Jestli já to budu bude, držet tohle, hele. jestli to bude tady. Hele, tak víš co, tak drž oheň. Dobře, Jenom drž zapálený oheň, jo? dobře, ale jestli to bude víc než tady, tak zdrhám. Jo, dva Jsem bratři. na volený, vole. Ty vole, počkej, tak jo. Tak já ji zapálím Jo, a počkej, drž ho na jednom místě. Tady ho drž. já se poseru, Počkej. počkej. Nech to vypadne. Ty vole, ty. Tomáš, doufám, že máš velkou flešku. Jo, ale ještě několik hodin záznamů, to je dobrý. Sedej. Jdu na to. Tak a zapal to. A řekni mi, až to bude tady. Tady, Dobře. až to bude tak řekni. Dobře, Jo? Ale Jo. furt to drž zapálený. Drž to zapálený, zapal to. Dělej! Čo? Ty jsi vůbec neposlouchal.